Jiří Lehečka v prvním kole Monetaček Open porazil Jana Šátrava po setech 6-2, 4-6 a 6-1. Tak Jirko, jak hodnotíte toto utkání? Těžké utkání na začátku, soupeře jsem znal, věděl jsem nějak tak, s čím do toho zápasu mám jít a myslím, že se mi to povedlo na jedničku. První a třetí set jste vyhrál celkem jednoznačně, ten druhý set ale ne. Co tam se stalo? Tam určitě soupeř začal o mnohem podávat. Servis tam byl asi největší rozdíl, já jsem nepodával špatně, ale pak bohužel za stavu 3-3 jsem měl výhodu na 4-3, tam byla taková výměna přítě, tam se mi to bohužel nepovedlo, tam jsem udělal nějakou chybu a pak se mi to vymstilo, soupeř skvěle dopodával. V čem jste byl dneska lepší, čím jste si to zasloužil, tomu kyslu? Těžko říct, asi jsem byl líp kondičně na tom dneska, přece jenom v tom třetím setu už se to trošku projevilo. Věděl jsem, že soupeř předjíždí z turné, hrál tam finále, musí být unavený a dneska se mi to nepotvrdilo.